Zdravím dámy a pánové, vítám všechny nadšence motorsportu u dalšího videa z Richard Benz Rally a dneska pro vás mám exkluzivní záležitost. Díky všem za podporu u všech předchozích dílů, za všechny lajky, komentáře, nové odběratele a pokud se vám i dnešní video bude líbit, foukněte dole pod videem like, budu vám moc a moc vděčný, díky každému, vážím si vaší podpory. No a teď už se na to ale pojďme vrhnout. Říkal jsem exkluzivní záležitost pro vás a je to skutečně tak. Doslova a do písmene mé pazoury se dostaly k jedné exkluzivní RZ-tě. Prozatím neveřejné RZ-tě, kterou budu moci společně s vámi tedy sdílet, respektive podělit se o ní a o mé první dojmy z této trati. Je to trať, která je naprosto špičkové kvality na velice vysoké úrovni a byla vytvořena na zakázku pro skutečného rallyjezdce Martina Bojáčka, který bude připravovat virtuální Barum Rally Zlín někdy v červnu a tam bude mít svou soutěžní premiéru, do té doby nedostupná a potom od června bude zveřejněna i pro tedy širokou veřejnost i pro víceméně všechny z vás, kteří se o RBR nebo o rally zajímáte. A právě šéf tohoto projektu, který tvorbu té trati má na starosti, Honza Kadeřábek, mi umožnil se s vámi podělit o mé první dojmy, projet si tu trať, vyzkoušet si ji, ukázat vám ji a ti, kteří sami hrajete, tak ať víte, na co se máte těšit a že se je opravdu na co těšit. Ten tým, jestli jsem pochopil správně, je tříčlenný, tedy vedoucí projektu Honza Kadeřábek, tím tomu ještě jednou strašně moc děkuji za tuto příležitost. Dále na té trati taky pracují Silvio Kim a Lorenzo Clerici, snad jsem nesprazněl nikomu to jméno a opravdu na tom odvedli neskutečnou práci. Mají už s tím zkušenosti, nicméně většina té jejich práce, převádění tratí do té virtuální podoby byla pro privátní rally kluby a pro reálné rally jezdce. A jsou to tratě, které nejsou jakoby veřejné, které prostě využívají vyloženě pro svůj trénink a pro to, jak se zdokonalit, připravit se na tu rally a získat tak třeba trošku výhodu nad svými konkurenty, kteří se takto virtuálně nepřipravují. Ale toto bude víceméně první projekt, který bude takto i veřejně odhalen. A je připraven speciální, precizní metodou laserscan, což budete znát z některých jiných profi závodních simulátorů. Ovšem, málo kdy je toto k dispozici pro modované tratě. Tohle většinou už je taková úroveň, že se s tím můžete setkat, já nevím, asi to Corsa Competizione, ale vyloženě v těch tratích, které jsou od vývojářů. Jako modované tratě byste asi hledali a počítali marně na prstech možná jedné ruky a to ještě tříprstého bandity. Takže opravdu speciální záležitost, opravdu precizně převedeno. Je to replika RZ-ty Biskupice, která je právě součástí tedy Barum Rally Zlín a je to replika verze té trati z roku 2004 podle satelitních dat a speciálních údajů, čili mělo by to odpovídat té době. Drobné úpravy si tvůrci tu a tam udělali, aby to trošku zlepšilo a zpestřilo zdokonalilo tu jízdu a ten požitek z toho, ale jinak to odpovídá dokonale. Myslím si, že nějakých 5, maximálně 15 cm, co se týče profilu, co se týče výškového profilu, je maximální chybovost. Čili opravdu dokonalé a precizní po všech směrech a už se nemůžu dočkat, až se na to společně vrhneme. No a s čím, že se na tu trať vrhneme, dámy a pánové, bude to R5 mašina, bude to Volkswagen Polo GTI R5. No a vzhledem k tomu, že Škodovka je součástí koncernu Volkswagen a především tedy Fabie, ty R5 jsou velice úspěšné poslední roky, tak se právě šikovné ručičky ze Škody podílely právě i na vývoji tohoto vozu a vypadá velice zajímavě, tak uvidíme, jak se s ním pojede. Vzhled vozu, tedy skin, chcete-li, je také reálný podle českého jezdce a je to Vojtěch Štajf, takže krásné zbarvení a z těch televizních kamer to bude, myslím, úplně nejlépe vidět. Nezbývá nám, než se na to vrhnout, dámy a pánové, Biskupice 2004,
Ale nenechte se zmást tím názvem, takže by to byla trať tak stará, je vytvořená nově a ještě nespatřila oficiálně světlo světa, ale je to replika té verze, té RZ-ty právě z tohoto období. Takže dámy a pánové, pojďme na to. 7,5 km, dispozice je i reverse verze a pracuje se také na super speciále na tamnějším mini letišti, takže to bude také k dispozici. My pojďme na tu klasickou verzi. Tady je naše krasavice, Steiff Reinoha, jsme připraveni. Už na první pohled to vypadá skvěle. A startujeme. Vyrážíme popředu, držte palce. Nádhera, já se budu asi kochat. Hlavně spíš než jet. Wow. Pojďme. Krásný detailní povrch té trati. A nejenom vizuálně, ale i se týče toho pocitu jízdy, toho force feedbacku, který se vám přenáší do volantu. A ten les, ten hvost. Wow. Nádhera zatím. Vy se kochejte teda více než já se budu snažit trošku soustředit aspoň na jízdu. Pozor. Pomalá, lehce ťupnem na ručku. Tady budeme někde u toho letiště, nebo už jsme tady asi. Kdyby se měla konat ta super speciála, zatím luxus. Zatím naprosto paráda. Vidíte to detailní okolí. Pozor, tady někde zostra, OK. A tady jsem čuměl do dály a kochal se. A zatáčka. Ale tady mi to určitě odpustíte, protože ta RZ-ta je zatím naprosto luxusní. Ono mnohdy není důležitá jenom ta trať samotná a to nejbližší okolí, ale i to okolí vzdálenější, co vidíte třeba periferně během jízdy a už jsem myslel, že zatáčíme. Rychlejší pasáž. Bacha, dobře. Dávám bacha. Šestka, OK, to bude asi přes. Příkop. Ale naštěstí relativně mělký. 4 kilometry do cíle zatím. To nebylo nejhorší. Ta jízda, ale to se asi brzy změní. Kam, zrada. Co na to zatím říkáte? To je špatné. Projedu tady kolem sloupu. Lehký dotek, bohužel. Ale přežili jsme ještě. Vyhrabíme se odsud. Utekli jsme hrobníkovi z lopaty, jak se říká. Teďka budu chvíli mlčet. A jen poslouchejte a kochejte se. Skok. Zase do nějakého hvozdu temného. Tak to je úplný luxus. Takhle dokonalý les jsem snad ještě určitě v RBE nezažil. Je to opravdu jiná úroveň a jsem ve školce a jsem na sračku. Zatracená práce, ale skoro jsem se dostal do cíle, skoro na první pokus. Ale to bych nebyl já, kdybych to někde nerozsekal, samozřejmě. Dámy a pánové, pojďme to zkusit ještě jednou, myslím si, že tahle trať si nezaslouží, abych ji dojel se zdemolovaným autem, sotva pojízdným. Pojďme to zkusit znovu a lépe. Tak blížíme se pomaličku k místu, kde jsem předtím skapal. Teďka raději opatrněji. Tady se ano, blížíme se do toho temného hvozdu. A teď maximální soustředění. Bacha. Kde se bude co dít? Tady někde byl ten průšvih. Málem to nedopadlo dobře.
fotografové, diváci. Tady by to chtělo světla. Opravdu tma. Kilometra a půl do cíle. Pozor šestka. Jak moc ostré to bude. Takže málem sejmu fotografa, přežili jsme to oba, ve zdraví. Zatím. Ty vole. Tam byl nějaký betonový kvádr na vnitřku. Opravdu nemám slov, naprosto parádní zážitek. Ne, že by ta má jízda za něco stála, ale to neznamená, že si to neužívám. Klobouk dolů. Nad tou prací borců. V úvodu videa zmíněných jsme v cíli. Ještě se tady nezabít po projetí cílem, tak to byl zážitek, dámy a pánové. Wow. Tušil jsem, že to bude skvělé, ale že to bude až tak skvělé. Fakt super. Super práce a díky moc ještě jednou Honzovi Karřábkovi za tuto příležitost. Co na to říkáte? Jak se vám to líbilo? Určitě musíme mrknout také na replay z TV kamer, to bude taky stát za to. Tak se kochejme. Kochejme se a užijme si to u parádní statická kamera. Super záběr. S tím golfem se také jelo parádně. Teda s golfem, co to melu? Polo, sorry. S tím polem se jelo také parádně. Na první pokus paráda. Člověk samozřejmě teďka bude moci z těch televizních kamer ještě zpozorovat další detaily. Na trati se ještě třeba drobně pracuje a možná, že dojde k nějakým úpravám, změnám. Kluci to samozřejmě budou chtít vypiplat do dokonalosti, než to bude ostře otestováno na té barunce. Ale opravdu luxus. Že je něco takového prostě možné na 17 let staré hře. Já nechci kydat hnu jako někteří na Dirt Rally, na VRC, protože má každá něco do sebe a mám rád i ty ostatní. Ale opravdu, co jsem teď naskočil trošku opožděně do RBR vlaku, tak čelist mi padá často až ke kotníkům. Tady jsme byli na omezovači, tady byl takový rychlý úsek, tam by to chtělo asi trošku si pohrát možná z převody. To byl opravdu rychlý úsek. Tady naopak zpomalení. Drobný výlet ve škarpě. Wow, parádní záběr z hora. Super ty textury. Já jsem tam osobně nikdy nebyl, takže já to třeba nemůžu úplně porovnat, ale ti z vás, kteří jste odtama, kteří jste tam byli ať už na nějaké rally nebo prostě jenom osobně, protože jste mi psali také mnohokrát, že jo, tam jsem jel na kole a tam se procházím, tak samozřejmě můžete dát vědět. Je to tady replika verze z té trati z roku 2004, takže nějaké změny jsem unáli třeba za tu dobu, nějaký baráček třeba možná už tam není, nebo stojí nějaký nový někde, ale ten základ bude prostě, myslím, takřka k nerozeznání. Wow. Paráda. Další super záběr. Přeskočil jsem tu fotobuňku, ten senzor mezičasu. Myslím, že jsem ji trošku srazil, asi to tak vypadalo, ale to už je vedlejší a tady temný hvost. Další parádní záběry. Trošku dýmec z vozu. Práší se za mnou. Dal jsem do toho všechno. Věřím, že určitě dáte ostatní čas tak o 2 minuty lepší než já. Ale šlo o to si to užít, vyzkoušet si to otestovat, podělit se o to s vámi a to se myslím snad podařilo. Tady se budeme pomaličku blížit do toho finiše, tady jsem málem sejmu toho fotografa. Poslední metříky a kilometříky. Ještě bychom to mohli na závěr testnout s nějakou bestií Bčkovou. To sice skončím ve škarpě v první zatáčce, ale
Možná, že za pokus to stojí. Musím říct, že ta fabka se mi zvukově líbí více. Ale ten to polo také paráda. Vizuálně, z jezdeckého pohledu i zvukově. A tady je cíl. Tady je cíl. Parum Rally Zlín, Biskupice 2004. Co na to říkáte? Podělte se se mnou u vaše názory do komentů. Pište, co vás napadne, jak se na ní těšíte, pokud sami RBRko jezdíte. Budete se účastnit té virtuální Parum Rally. V tomto nemám ještě nějaké super detaily, podrobnosti, jestli to bude, kdo se bude moci zúčastnit, kdo ne. Tady v těchto vodách online RBR se zatím ještě nepohybuju tolik, takže nevím přesné detaily. Účastnil už jsem se své první premiérové online rally. Myslím, že jsem, když jsem končil, ještě ostatní třeba někteří mohli jet potom později po mně, tak jsem byl, já nevím, někde kolem snad 30. místa ve skupině, ze 70. nebo tak nějak, a celkově, já nevím, snad 50. nebo 70. z 200, nevím, nechci kecat, nepamatuju si to, protože těch jezdců tam bylo skutečně hodně a byl to super zážitek, dělal jsem chyby, byl jsem nervózní, ale určitě se na to vrhnu také, určitě i v rámci videa, určitě natočím nějakou online rally, ať se o to s vámi také podělím. Tu první jsem chtěl vyloženě vyzkoušet, jak to bude vypadat, co se tam bude dít. No ale teď už zpět k Biskupicím, tady jsem trošku to obešel a rozkecal se o něčem jiném, Biskupice, a pojďme to otestovat ještě s nějakým jiným vozem. No dámy a pánové, když jsem říkal, že si to dáme s nějakou bestií, tak si to dáme s pořádnou bestií. Dáme si to s béčkovou bestií Audi Quattro. To bude záhul, navíc reverzní verze. Čili jedeme pospátku, úplně poprvé taky, já ještě s vozem, se kterým jsem nejel vůbec RBR. Teďka od té doby, co jedu Richard Burns. O ty vole, já jsem asi srazil srnku! Od té doby, co jedu Richard Burns. O ty vole, já jsem asi srazil srnku! Tak jestli to přežila, tak to bylo o milimetry. Normálně jsem se lekl, až budu muset zkontrolovat trenýrky, jestli nemají nějakou nahnědlou barvu. Ty vole, to mě normálně vyděsilo. A tohle je také naprosto šílený stroj. Dělám tomu trošku ostudu samozřejmě, protože s bečkama se nejezdí jako do Kauflandu. S bečkama se jezdí vražedným tempem, ale jak vidíte i kauflandiackým tempem člověk může skončit příkopu. Dokázal jsem se vyhrabat i bez pomoci diváků, takže ještě žijem. Ale nevím na jak dlouho, tady zase nějaká ta ostrá bacha na toho frajera. Zvuk taky parádní. To byla nejšílenější, nejnebezpečnější era v rally skupina B. To byly skutečně ďábelské stroje pro ty třeba mladší z vás, kteří třeba nevíte. A když nevíte, tak se určitě podívejte na nějaké záběry, určitě něco na YouTube najdete, protože to nemá opravdu obdoby. Mám teda pořádně sevřené půlky a myslím, že budem orat. Myslím si, že budem orat. Já budu rád, když dojedeme do cíle. Pravděpodobnost je dost malá. A budu teď chvíli zase mlčet. Bacha, bacha, bacha. Kudy kam? Už si to matně vybavuju. To schytal asi spolujezdec. Tímto se mu omlouvám. Koupím mu pivo potom. Pokud přežil. Ale slyšíme ho, takže dobrý. Omezováč, tady jsme na maximu. A ty vole, to je konec. To neubrzdím. A projet se to tam taky nedá. Naštěstí mi teda pomůžou diváci.
Ty brzdy... Tady je potřeba brzdit trošku dříve než na poslední chvíli. Já jsem myslel, že tady jsem v tom rychlém úseku a zapomněl jsem, že tam jsou ty pneumatiky. Se omezováč, tady už z toho víc nevytáhnu bez nějaké úpravy. Nastavení, ty vole! Zapar... Jo, tak to je špatné, co? Auto vážně poškozeno, aspoň to tady zaparkoval mezi kolegy. Tak nic no, nepovedlo se. Osudné pneumatiky, tentokrát přežiju, zdá se. První i druhé. Teď už by nám snad nemělo nic stát. V cestě. Abychom se dostali úspěšně do cíle. S Audi Quattrem. Ale nikdy neříkej nikdy. Ty pneumatiky proplete. Dvojitá leva a probrzdil jsem, zablokoval. Wow! To bylo natěsno. Kilometr do cíle. Uf, málem mi zadek ustřelil do stromu. Patrně, už chci dojet do cíle, takže buďme opatrní. Ještě na startu tady byla jedna nějaká pekelná zatáčka, co se vybavuju. Tady myslím tahle. Ona bude spíš nebezpečnější opačným směrem. Že takhle vidíte z kopce dolů. Oh, ne, ne, v cíli, ty vole, to si děláte srandu. Už jsem tam byl. Ale to je klasika, no. Pojďme, ještě to naskočíme. No jasně, 5 metrů před cílem. Jsme v cíli. Přežil jsem to, dámy a pánové. Tak si to užijeme ještě trošičku z TV kamery, já se s vámi pomaličku budu loučit. Ještě jednou bych tímto chtěl poděkovat Janu Karzátkovi za to, že mi tuhle parádu umožnil. Se nemůžu dočkat, až na trati trošku potrénuji někdy a v budoucnu třeba se zúčastním nějakého šampionátu, kdo ví. Krásný pohled. Opravdu do detailu vypipláno, je vidět, že zatím je spousta práce, spousta dřiny. A výsledek je neuvěřitelný. To mi dáte určitě za pravdu. Jsem zvědav na vaše komentáře, pište, co říkáte na trať. Na první vůz, na druhý vůz, na mou jízdu. Na mé chyby, vyjádřete se o čemkoliv, co uznáte za vhodné. Já už budu mlčet. Poděkuji vám všem za pozornost, lajky za komentáře, mrkněte i na další videa, ať už z Richard Banzerly, nebo z čehokoliv jiného, co najdete na mém kanálu. Loučím se, nechám vás užít si zbytek toho replaye. V rámci možností, nedívejte se na mou jízdu, ale spíše na tu trať, na to okolí, na ten vůz, na ty zvuky, na to se soustřeďte. Mějte se na viděnou, naslyšenou.
you